Mandolínka vzala fidlíka s violenkou do mručícího lesa. Od nepaměti v tomto vzácném lese rostly výjimečné stromy bantusy, ze kterých muzikulanti v Tónině vyráběli překrásné hudební nástroje. Mručící les patřil třem sestrám, Vílám, Mandolínce, Konvalince a Chytrolínce. Ale po příchodu Tritóna už nikdo v Tónině žádné nástroje nevyráběl. A tak i sestry Víly přišly brzy na buben. Tady se sestrou bydlíme. Je tady krásně. Ty máš sestru? Ano. Konvalinko! Konvalinko! To je moje třetí sestra. Konvalinka. Třetí sestra. A kde je druhá sestra? Mámu, tátu, všechny tři máme. Je to pár chvil, co lesem zněl hlas Víl. Malička, nejlíp se známe, jsem sestra tvá, co se tě zastává. Jen já vím, jak tvůj sprýt zahnat, jedině písničkou, sestřičko. Dálky můžou dělit náš příběh, vždy při sobě, v dobré či zlé době. Je to pouto století, to sesterské obětí, když si v koncích pomůžou sourozenci. Třetí sestra je moc fajn. A kam zmizela tvoje druhá sestra? Chytrolínka! Když jsme kvůli Tritónovi zkrachovali a zůstali úplně na mizině, musela do světa lidí k příbuzné tetě popletě. No, si přivydělat. Myslíš, že je možné, že by znali tetu Květu? A co když jo?